Ahoj, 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 zdraví vás Vanďáku další nového videa, videa ze hry Fishing Planet. Na mém starém kanále jsem tuto hru točil. Já udělám pokračování, nebudu hrát od začátku, prostě kde jsem skončil ten díl. Pamatuju si to, protože mám uložení obrázky jako číslem, takže budu pokračovat tam. Prostě pokračování. Bude to 211, 210. díl a basta. Dlouho jsem to nehrál, tu hru. Tak jsem zdrav, no. Co tady nový vůbec? Já jsem asi na ten dátek, to vypadá. Půl se. Já jsem na ten dátek. A jsou jaký mise, ale to nechci. Co já mám můj postavu, to vypadá, že mám postavu, co potřebuju. OK. Tady mám ultimátium. Licenci. OK, tak já jdu na to. Ho vypadu, třeba bych koupil nějaký nový DLCčko. Si podíváme, co tam jsou za DLCčko. Já to udělám podle toho, jak jsem říkal, 210, ale pomenu to třeba první díl. Uvidíme, no. Norpiche a... Jo, takže musíme chytit nějaké štíky, OK. Já už si to nepamatuju, jak se to vládá. Jo, takhle ne... Já už se to vůbec nepamatuju, tyjo. Musíme chytit nějaký štičtiky. A valej, to je sandát. Ale co tam máme? Takže máme první štiku. Perfin. Máme první štiku. To si mi líbí. To se mi líbí. Tak zkusíme dát. Ale to vypadá. Uvidíme. První štika, to se mi líbí.
teďko Nordherb pick a Kain. Problém asi tam. Tu zkusíme chytit tady. Ten Orchela. What the fuck, on to má na stánek. To je ta další. To bude co? A nějak si pere hltička. To je fajn. A teďko ještě musím chytit ten odher a OK. Pike. Ty vole, už zase. Třikrát mi to uteklo, ty vole. To je na předržku. No proto. A už asi vysím. Hele, tam je co. Pere se holka nějak. Wow, tak máme Nordheim taky. Tak. Máme všechno, máme všechny štiky. Tak jdeme teďko. Máme tu další rybu. Jsem zvědav, co to bude.
Tak, máme tam data. No, jsem spokojený. Máme komplet. Co mám dělat? Wow. No nic, já to tady ukončím. Už jsem nic nechytil, takže pokud budete chtít, abych udělal ještě díl tady z té hry, tak zanechte like, komentář, můžete sdílet, můžete mi dát odběr a zatím čus.